Dobrý den, přátelé! Po včerejšku přichází dnešek, po pondělí úterý a když je k tomu ještě po šesté podvečerní, je tu pro vás nadstavba pondělního monitoru, zvaná, co se nevešlo do včerejšího monitoru. Tak neváhejme a rovnou se do toho pustíme. A dnes začneme v Dánsku. Je tu necenzurovaná pravda. Dánsko zakazuje vyvěšování jakýchkoliv jiných vlajek než dánské. Při pohledu na některé budovy u nás, kde stále vlaje modro žlutá vajka, se zdá, že bychom podobný zákon potřebovali možná víc než dánové. V severské zemi již v minulosti podobný zákon platil, nyní se k němu opět vrací. Dánsko plánuje zakázat vyvěšování všech vlajek, kromě dánské. Tak se nyní rozhodla tamní vláda. Je to uspořádání, na které je mnoho dánů již zvyklých. Vyvěšování vlajek jiných národů bylo v Dánsku zakázáno již dříve na základě královského dekretu z roku 1833. V roce 1957 byla zavedena výjimka pro vlajky severských zemí, která umožnila vyvěšovat v Dánsku například švédskou vlajku a v roce 1989 byla zavedena výjimka i pro vlajku EU. Vyvěšování jiných vlajek na stožáru však bylo zakázáno. Zákaz však na jaře 2018 napadla dánská rodina Martin a Rike Hegengerdovi, kteří žijí na venkově u Koldingu v Jutsku. 9. dubna, v den výročí nacistické německé invaze do Dánska, byla před jejich domem styčena americká vlajka. Nelíbilo se to každému. Rodinu nadšených amerikanofilů, která na sociálních sítích vzdává hol Donaldu Trumpovi a zveřejňuje fotografie amerických veteránů, navštívila policie. Policie vlajku zabavila a podala trestní oznámení. K překvapení mnohých byla Rike Hedegardová stíhána za porušení zákazu vyvěšování cizích státních vlajek. Případ se stal mediálním seriálem a právním ožehavým tématem. Žena nadšená z USA byla okresním soudem zproštěna viny, odvolacím soudem odsouzena a případ se dostal až k dánskému nejvyššímu soudu. V červnu loňského roku se nejvyšší soud rozhodl sprostit Rike Hedegardovou viny a zároveň zamítnul zákaz vyvěšování vlajky. Důvodem bylo to, že zákaz postrádal nezbytný právní základ v právních textech, z nich některé pocházejí z dánské autokracie, na níž byl založen. Na základě rozsudku rozhodlo ministerstvo spravedlnosti ještě týžden o jeho zrušení. V Dánsku se mnozí obávají, že zrušený zákon povede k tomu, že němečtí turisté budou v létě vyvěšovat své vlastní vajky na svých letních sídlech podél dánského pobřeží nemluvě o různých skupinách přistěhovalců, kteří by mohli vyvěsit vlajky svých vlastních domovských zemí. A to se Dánům nelíbí. Když tedy dánští demokraté v čele s Inger Sjevergovou navrhli znovu zavedení zákazu vyvěšování jiných vlajek než dánské, došlo k určitému politickému zmatku. Jedna ze stran dánští umírnění okamžitě vystoupila a řekla ne, O dva dny později byla strana pod tlakem sociálních demokratů a venstre nucena změnit názor a říci ano. Nyní je tedy dánská vláda pro zákaz, a hlásí dánská TV2. Vláda se shodla na tom, že musíme znovu zavést pravidla pro vyvěšování vlajky v Dánsku, říká minister spravedlnosti Peter Hummelgaard. Zákaz však bude obsahovat některé výjimky. Mimo jiné se počítá s tím, že německá menšina v Jižním Judsku poblíž hranic s Německem dostane výjimku pro vyvěšování německé vlajky. Na druhou stranu stále neexistuje žádný návrh na výjimky pro vlajky jiných sousedních zemí. A návrh ani nepočítá s tím, že by bylo možné vyvěsit vlajku EU. A teď tu mám Global Recherche strážci brány, internetové v uvozovkách odstranění jen další slovo pro cenzuru a diktaturu. Autorem je Irvin Jerome. Morálka je základem věcí a pravda podstatou morálky, řekl Mahatma Gandhi. Fašismus a porušování práv prvního dodatku vždy začíná vykoupením korporátním mainstreamovým tiskem, spravodajskými médii a internetem, které neumožňují, aby byla skutečně sdělena a uvedena do povědomí i vědomého povědomí veřejnosti veškerá pravda, která se hodí k tisku. Korporátní spravodajská impéria mají běžně redaktory, redakční rady, a nezávisle bohaté soukromé vlastníky, neviditelné očím veřejnosti, kteří pečlivě cloní z obecného povědomí a vědomí cokoliv obzvláště pokřivené ideologii sklony diktuje, jaké pravdy nebo nepravdy se budou říkat nebo ne. Nepohodlné geopolitické zprávy, pravdy nebo perspektivy, které mocní neschvalují a nechtějí, aby je sdíleli se svými čtenáři, jsou běžně prověřovány jejich určenými strážci, hlídači a jinými strážci. Proto všechna pravda, která se hodí k tisku, není nutně vysokou laťkou nastavenou jmenovanými správci firmního tisku, i když to tvrdí, ať už je to Google, kdo ovládá internet, nebo ať už jsou to všichni ostatní hlavní stážci veřejného povědomí o každém politickém, sociálním, kulturním, náboženském přesvědčení v každé zemi na celém světě. Téměř v každém případě již uzavřeného nebo začínajícího fašistického vládního systému následuje to, že pokud zpočátku přátelská cenzura nefunguje správně, aby umlčela neodrazitelného spisovatele novináře jakékoliv pravdy, která dělá mocnosti, které být čím dál tím nepohodnější, pak nakonec přijdou anonymní varovné telefonáty v každou hodinu nebo nepodepsané zprávy v pod dveře nebo zanechané na záznamníku, které varují pisatele, aby přestal, a přestal pokračovat v jakékoliv linii vyšetřování, která je nevítaná. Pokud to nezabere, přijde ono pověstné poslední zaklepání na dveře v hluboké noci a spisovatel buď úplně zastaví psaní, nebo v některých případech příhodně zmizí. Konec příběhu. Zcela svobodný a otevřený tisk je však jediným prostředkem na světě, který má individuální novinář na volné noze, který se skutečně snaží mluvit pravdu k moci, k tomu, aby řekl celou pravdu a nic než pravdu, tak pomoz mu Bůh, podle svých nejlepších schopností, zvláště když postrádají potřebné finanční prostředky nebo prostředky, aby tak učinili sami. Když tedy tento spisovatel nedávno vydal svůj nejnovější kontroverzní článek Židovská lobby za válečným štvaním v Gaze a válečná hrozba na Blízkém východě, na kterém pilně a rozsáhle pracoval, aby odhalil, jaké jsou některé z hlavních příčin, které zůstávají buď skryté, nebo méně otevřeně a volně se mluvilo o některých méně známých příčinách války v Gaze, na západním břehu Jordánu a v pásmu Gazy, Netrvalo dlouho a byl původně vyzvednut a zveřejněn nezávislým zdrojem, byl nadšený a hrdý, že dosáhl cíle, který si přece vzal. Pravda nebo důsledky války na Ukrajině, nebezpečný okamžik v čase, komu důvěřujete, když nemůžete věřit těm, kteří jsou u moci. Rychle se všel zhroutil, když si uvědomil, že sotva článek začal kolovat po celém světě, pak nevysvětlitelně náhle zcela zmizel z internetu, nikde k nalezení. Byl vyřazen ze seznamu neznámými stranami, které k tomu měly pravomoc. Několik nastávajících čtenářů, kteří hledali článek, uvedlo, že bohužel to vypadá, že jste se právě stali obětí neznámých stran. Ale takzvané vyřazení ze seznamu je jen příjemnější způsob, jak říci obětovanému spisovateli člověku bez ohledu na postavení, promiňte, právě jste se stali další obětí cenzury a vaše základní lidská a občanská práva žalostně porušovala nějaká neznámá, bezohledná diktátorská moc a to bez jakéhokoliv postihu? Někteří to vysvětlili jako: Je to jen jedna z věcí Google. Další frustrovaný potenciální čtenář řekl, podívejte se, kdo je Jared Cohen a jak by mohl zapadnout do této černé listiny od Google. Letmá kontrola toho, kdo je Cohen, se brzy ukázala stejně fascinující jako poučná. Jared Cohen, Bray Trust společnosti Google a muž mnoha talentů. Po jen s běžném prostudování Kohenovy úžasné biografie a profesního životopisu na webu se člověk začne divit, jak by jeden jedinec mohl za jediný život dokázat to, co by se zdálo ekvivalentem pěti nebo dokonce deseti pracovitých agresivních jedinců. Nebo navíc, jak mohli čmáranice tohoto pokorného spisovatele jen vzdáleně začít ohrožovat někoho, jako je on, nebo jeho vznešený mozkový trust Google tím, že jde to tak daleko, že své dílo své volně odstraní a odsoudí a zavraždí, když by se jinak zdálo, že postavení, moc a prestiž někoho, jako je on a Google, místo toho rozšiřují určitý smysl pro vznešenost na osoby s nižším postavením pod nimi. Jared Cohen je opravdu velmi zajímavá postava absolvent Stanfordské univerzity s titulem M.P. Hill v mezinárodních stazích na Oxfordské univerzitě, kde studoval jako Rodés Scholar, který mluví plyně svahilsky. Jeho ocenění jsou dlouhá. Je bývalý americký diplomat, prezident pro globální záležitosti, spoluvedoucí úřadu pro aplikované inovace, Chráněnec bývalého generálního ředitele společnosti Google Erika Schmidta, zakladatel JIXAV inkubátoru v obří technologické firmě, člen Gennext, Světové ekonomické fórum Mladý globální vůdce, zakladatel a generální ředitel společnosti JIXAV, nezávislé jednotky společnosti Google zaměřené na to, jak řešit globální bezpečnostní výzvy pomocný senior v radě zahraničních věcí a poradce Rand a člen Národní protiteroristické centrály a protiotrockého kolektivu, spoluvedoucí úřadu pro aplikované inovace a prezident pro globální záležitosti a partner ve společnosti Goldman Sachs. Kohen je také zakladatelem společnosti Alphabet, INC, která se zaměřuje na aplikaci nejmodernějších technologií na jakékoliv výzvy, které Alphabet považuje za destabilizující pro internet, včetně kybernetických útoků, dezinformací, hlavního proudu geopolitického extremismu a konspiračních teorií. Také sloužil jako blížší poradce v Bílém domě ministrině zahraničí Kondolíze Rajsové a Hillary Clintonové. Po odchodu z Bílého domu, než začalo jeho působení v Google, strávil čas v Iránu a Azerbajžánu, když začalo zabíjení iránských vědců. Kohenova kariéra navíc zahrnuje to, že je nejprodávanějším autorem pěti knih, které zahrnují Děti džihádu a Stodní ticha, Amerika a genocida ve Rwandě. Jeho spisy se také objevily na nesčetných místech, jako jsou Foreign Affairs, Zahraniční politika, New York Times, Wall Street Journal a Washington Post. Byl také jmenován mezi stem nejvlivnějších lidí časopisu Time, mezi stem nejlepších globálních myslitelů zahraniční politiky a do nového podniku Vanity Fair. No a tenhle zůstal po této zběžné kontrole faktů bez dechu. Jedinou dosud nezodpovězenou otázkou, která tomu Šmejdovi spisovateli v tu chvíli zbyla, bylo, že jako člověk, který se ve srovnání s ním snaží provést k moci jen ty nejjednodušší ze samozřejmých pravd, kromě toho, že je to kus nízkopoloženého ovoce, a snadné vybrat si tím, kdo nemá rád jednoduché samozřejmé pravdy, na které by upozornil veřejnost, je stále otázka za 64 tisíc dolarů. Proč by s ním nejmenované strany vůbec ztráceli čas? Proč by všemohoucí Google a nebo Jared Cohen nebo kdokoliv jiný, skutečně odpovědný za vyřazení nejnovějšího článku tohoto spisovatele, židovská lobby za válečným šířením v Gaze a válečná hrozba na Středním východě? Zvlášť, když existuje tolik větších ryb než je on, které lze smažit. I když už mají tolik moci, čeho se nejvíce bojí? Ztrácet kontrolu? Stát se impotentním? zamyslet se hlouběji. Jen krátce ze včerejšího večerního vzhledu RU. V Burkině Faso, africké zemi zpřátelené s Ruskem, došlo k pokusu o státní převrat. Obětí pokusu o atentát měl být vůdce země, armádní velitel kapitán Ibrahim Traoré. Místní zdroje připisují úspěšnému zabránění pokusu o převrat práci ruských specialistů. Kapitán Traore a jeho spolupracovníci združeni v tzv. kapitánském klubu se sami dostali k moci v říjnu 2022 v důsledku převratu. Stalo se tak na vlně nespokojenosti s francouzským vlivem a s tím, že francouzi nepomohli místní vládě v boji proti džihadistům. K tomu se pak přidala obecnější protikoloniální hesla a nová socioekonomická politika. Klub kapitánů není v žádném případě celá armáda Burkiny Faso. Je to zpřátelená skupina mladých důstojníků ze speciálních jednotek Cobra, které byly v roce 2019 vytvořeny speciálně pro boj s džihadisty. To znamená, že Traoré a jeho nejbližší okolí sami muslimové a příslušníci národa Mosy, který v Burkině Faso dominuje, bojují proti džihadistům celý život. Traoré a jeho stoupenci se přiklánějí k levicovému myšlení a oživují kult a myšlenky Toma Sankary, slavného protikoloniálního vůdce Horní Volty ze 70. a 80. let 20. století. Kolem Traorého se již pohybují civilní poradci, kteří se snaží modernizovat trockistické a čechistánské myšlenky Toma Sankary. Traoré se aktivně orientuje na Rusko, několikrát cestoval do Moskvy, zúčastnil se Rusko-Afrického fóra v Petrohradě a v posledním týdnu roku 2023 bylo v hlavním městě Burkiny Faso Oagadongu po dlouhé přestávce otevřeno ruské velvyslanectví, a právě nedávno byl otevřen nevládní ruský dům. Ruská orientace je zřejmě jedním z důvodů, proč byl tento pokus o převrat zorganizován. Včerejší monitor byl skoro celý zahraniční, takže to dnes napravíme. Začala 19. minuta dnešní nadstavby včerejšího monitoru a my jdeme domů a tam už zůstaneme. Mám tu portál politikažina.cz a v něm článek s nadpisem. Neziskovky jsou parazité na lidském soucitu. Pro mě jsou neziskovky jen korita pro ty, co na to mají želudek. Když chce někdo pomáhat, měl by to dělat dobře a levně. Poslední dobou mě rozčiluje reklama neziskovky UNICEF. Pokouší se lidem vtloukat do hlavy, aby měsíčně posílali přes 400 korun, že to zachrání čtyři děti třeba v Africe. Víte, že je mě úplně jedno, co se děje v zahraničí. Starost o děti má každý stát vůči svým dětem. Z toho je jasné, že chceme podporovat naše děti, které nemají kvůli našim politikům na oběd ve škole. Není jim hamba? No není. Přes svoje kešeně nevidí na bídu některých rodin u nás doma. My jsme republika, která zakládá jedno združení za druhým ve prospěch Romů a běženců. Víte, že romských organizací, co berou peníze od státu, je už přes 100. No a k tomu přidejte organizace sající peníze z našich daní pro imigranty. Tak těch už tady máme asi 25. A vsadím se, že porostou stejně rychle jako ty romské. Z našich prostředků už si vzali kolem miliardy, ale 80% jde na platy, konference, školení, chytré brožurky a další pitomosti, co nás mají přesvědčit, že běženci jsou naše spása. Jestli budou taková pomoc jako romové, tak nás potěž Bůh. Ženy budou rodit, naplní se předpověď, že nás jejich ženy umlátí svými dělohami. Pak budou pobíjet dávky a nastěhujeme si je podle bělobrátka do bytu a postaráme se jim o jídlo, které musí být košer a pak je slušně oblékneme, jinak nám to hodí na hlavu. Nějak ta cházka zapomíná, že jako sem nikoho nezveme a ani nedržíme. U migrantů máme daleko pádnější důvody je dostat odsud, Nepracující Romové jsou zátěž pro naši společnost, ale běženci chtějí naši zemi a nás v ní naprosto ovládnout a zdevastovat. Nikdy nepochopím myšlení politiků. Každému normálnímu člověku je blížší vlastní země a její obyvatelé než příživnická banda od někud z Afriky. Tady si musíme uvědomit, že tohle je jen začátek a to nejhorší nás teprve čeká. Za těmi, co jsou tady, budou přijíždět celé jejich rodiny a dědiny, jsou jich miliony. To už je válka, kdo z koho, válka o přežití. To je kolonizace Evropy se vším všudy. Už teď se každý den na našem území pohybují tisíce nelegálních imigrantů a je jen otázkou, kdy v Německu řeknou tak a to stačí a to Afričané a Arabové zůstanou u nás doma. Makat to neumí, nejmilejší herčké samopal a pravděpodobně soutěží, kdo znásilní více žen. Tak tohle si sem dobrovolně necháme nalézt. Až tu budou, už se jich nezbavíme. Budeme je živit a makat až do smrti. Pak pozvude důchod cenu, protože se ho nikdo nedožije. Kdo by jinak dělal než bílý Evropan? Imigrace obchod s lidmi a jako takový by se měl zakázat, protože odporuje našim zákonům. Nechápu, proč to vůbec tolerujeme. Tak teď, kdo má dobrý žaludek a především vysoko postavené kamarády a stejdy, najde si pěkné teplé místečko na nějakém úřadu pro imigranty a bude se mít dobře, protože sem proudit nepřestanou. Pokud je nevyženeme hned, tak už jich tu budou miliony a jsme... No však víte kde. Kdyby jim bylo zle, tak to snad ještě pochopím, ale ono jim zle není. Charitus oděvy vyhazují, protože se jim prostě nelíbí, jídlo je hnusné a lidi jsou hnusní. Nic se jim tu nelíbí a pořád mají dost peněz, aby cestovali dál a dál. Z čeho to financují? Tady se můžeme jen dohadovat, protože důkazy nejsou, sami na ně nemají, takže někde ten pramen být musí. Tihle muži jsou neobyčejně krutí, jako by byli vybráni zrovna oni, aby proklestili cestu dalším a možná ještě horším. Prý to financuje USA, Izrael a Turecko. Prý chtějí touto cestou zničit Evropu. Řešení to má snad jen jedno. Přestat poslouchat ty šílence z Bruselu, vystoupit z EU a konečně se starat o co máme. O svoji zemi bez imigrantů, Kolem nás země již staví ploty a u nás neziskovky se culí na imigranty a plní si kapsy. Tak to je? A co s tím dělat? Celostátní stávky a začít dupat po referendech a konečně v klíčových otázkách pro národ si vymoci právo do toho mluvit. Výkonný ředitel české neziskovky Evropské hodnoty Jakub Janda na své stránce na Facebooku hledá české vlastence, aby se připojili k jeho boji proti Rusku. Dokonce tento pornoherec hledá každodenní tiché hrdiny, kteří budou srdcem bránit všechny proti ruské hrozbě. Mají to být vlastenci, co budou pracovat na 100% a měli by se do toho pořádně položit. Pokud proti někomu bojovat, tak to bude stejné, jako to dělám 20 let. Boji proti rozkrádání naší země. Boji proti těm, co škodí naší zemi. Boji proti všem, co si uzurpují právo rozhodovat za nás, bez nás. A někdy mě mrzí, že nemám lepší zbraně jak papír a pero. Rozhodně nehodlám bojovat proti Rusku, když nám hrozí totální zkáza z jiných stran. Jen by nás mohl někdo poinformovat, co je pro nás a naši zemi lepší nebo horší. Rusko, které nesahá USA, co se týká válek ani pokotníky, nebo USA, co válčí od té doby, co vzniklo. Rusko, co nemá základny, protože všude už je má USA. Rusko je slovanská země, od které pohrdání člověk necítí, anebo USA, kteří pohrdají vším, co není americké. Rusko, na které uvalili sankce a my na to doplatili, nebo USA, které vyváží zbraně do všech koutů světa a vyvolává konflikty. Rusko, které nestvořilo islámský stát, protože se to už podařilo USA. Rusko, kterému USA vnutili válku s Ukrajinou. Raději budu stát po boku slovanských národů, než stát vedle germánských národů a hlavně si odmítám stoupnout vedle Amíka. Tam jsou hlavní sídla iluminátů, bank plné hajzlu, co si hrají s osudy a životy lidí. Jen doufám, že není u nás víc takových hlupáků, jako je Janda. Páni z neziskovek to nedělají pro chudé a nemocné. Oni jsou z toho tak dobře živeni, že se o tom může člověku, co se živí rukama, jen zdát. Co dělají tihle šéfové neziskovek tak důležitého? To by měla být charita a měla by být zdarma. Tak to moje hlava nebere. Zvědavého člověka pochopitelně zajímá, co jim za tohle zůstane za nechty. No je to fakt vejvar všech vejvarů a člověku se opravdu zajídá, když má platit tyhle přísavky z našich daní. Pro mě jsou neziskovky jen korita pro ty, co na to mají žaludek. Když chce někdo pomáhat, měl by to dělat dobře a levně. Ne za statisícové odměny, to je hluboce nemorální. Nic k tomu nepomohou ani výzvy různých hvězdiček, že každý si máme vybrat neziskovky a každý měsíc posílat peníze. Ano, máme si pomáhat. Ale jen tehdy, když se jedná o naše děti, o lidi sociálně slabé, nemocné a tak dále. Navíc by si měli uvědomit, že ne každý má z čeho pomáhat. V nedělní Nové republice napsal europoslanec za SPD Ivan David. Přečtěte si, jak šířím dezinformace. Unijní portál euraktiv.eu .eu informuje o práci jednotlivých europoslanců zvolených za Českou republiku. Věcné informace jsou v pořádku, statistické asi také. Na konci však dodává, Čím se Ivan David zapsal do povědomí? Upozornil na sebe sdílením několika dezinformací a zavádějících informací, například okolo osiva z Ukrajiny a vývoji na východní Ukrajině, hlásá unijní portál. K tomu připojuje odkaz na portál seznam zprávy, kde se praví. Mude Ivan Davids SPD sdílel na svém facebookovém profilu příspěvek, v němž se negativně vymezuje vůči návrhu Evropské komise zjednodušit dovoz osiva z Ukrajiny do zemí Evropské unie. Dále obvinuje Evropskou komisi z toho, že zneužívá stavu nouze, který momentálně umožňuje obcházet standardní procedury. O Ukrajině se vyjadřuje jako o skorumpované a kolabující zemi ovládané oligarchy, která své fungování předstírá kvůli tomu, aby získala z Evropské unie a Spojených států půjčky. Podle seznam zprávy se jedná o narrativ pro ruských dezinformačních webů. Děkuji Euraktivu za připomenutí, že jsem psal to, co je dnes každému trochu informovanému člověku zřejmé – Ukrajina je skorumpovaná a kolabující země ovládaná oligarchy a je závislá na půjčkách z EU a USA, tedy v uvozovkách na půjčkách z EU a USA. Proti zjednodušení dovozu osiva jsem se skutečně vymezoval a to proto, že výrobu osiva na Ukrajině ovládají nadnárodní korporace které využívají koupy rozsáhlých ploch na Ukrajině, méně přísných podmínek v korupčním prostředí a levné pracovní síly, aby dovozem do EU zlikvidovali konkurenci v zemích EU. Seznam zprávy milně argumentuje, že nešlo o projednávání ve zrychleném režimu, protože se s Ukrajinou jednalo od roku 2015 o hluboké a komplexní zóně volného obchodu. Konkrétní jednání ovšem mělo být ve zrychleném režimu, pro který neexistoval věcný důvod, protože neexistovaly hrozící škody z prodlení. Za celou věcí jsou nadnárodní korporace, které na Ukrajině ovládají půdu a v EU ovládají Evropskou komisi. Že to odmával Evropský parlament, nic neznamená. Zástupce komise ve výboru pro zemědělství tvrdil, že na základě jednání s ukrajinskou stranou je zajištěna přísná kontrola dováženého obilí a dalších komodit. Tomu nemůže věřit ani malé dítě. Jak to s přísností kontroly je, se jasně ukázalo o tři roky později při vývozu obilí z Ukrajiny, kdy jeho část nebyla způsobilá pro potravinářskou výrobu a část musela být dokonce spálena. Ale David má jediný důkaz, kterým je nepravdivé sdělení. Je to jednoduché. Dezinformace je skoro vždy informace, která se politické garnituře sloužící nadnárodním korporacím nehodí do krámu. A nadnárodní korporace, nebo alespoň oligarchové, vlastní média a uplatňují vliv na obsazování klíčových pozic ve veřejnoprávních médiích. Odtud řídí mínění většiny. Která jiné informace nehledá. A to pomáhá udržovat dojem demokratického rozhodování. Čím více jsou potlačována nezávislá média, tím méně je skutečné demokracie. K níž patří demokratické svobody a na prvním místě svoboda slova s právem šířit vlastní názory. Chtělo by se dodat, nejde-li o trestný čin, jenže zákony jsou ohýbány tak, aby za trestný čin mohlo být označeno vše, co se nehodí. Vidíme to na politických procesech v České republice z poslední doby, kdy důkazy obhajoby nejsou připuštěny, ale důkazem je dopis velvyslance. Ostatně i EURAKTIV jako argument uvádí, že proti mým výrokům protestovalo i Velvyslanectví Ukrajiny v České republice. Ve skutečnosti trvale a masivně dezinformují média hlavního proudu zamlčováním důležitých fakt, výběrem v uvozovkách expertů, které zvou do pořadů, manipulací souvislostí a tak dále. Má to ovšem háček. Pokud občané vidí rozpor mezi realitou a informací v uvozovkách informací o realitě, přestanou zdroji věřit a ten tím ztratí vliv a stane se zbytečným. Aby si manipulátoři v médiích uchovali zdání objektivity, musí občas přisypat stopy pravdy. Dobře ale vědí, že bez cenzury lživá informace dlouho nepřežije, a pravdivá překoná překážky. Dejme si počase zase jednou proti prout Petra Hajka. Hájek sleduje, jak intenzivně se nyní režim snaží rozmělnit a zamést pravdu o masové vraždě a jejich souvislostech, a napadá ho, že kdyby se stejně kreativně staral o řízení topící se země, byli bychom na tom jinak. Titulek hodně napoví: Záhada šíleného střelce se prohlubuje. Přibývají lži, mlčení, mlžení, ale i nová odhalení. Koza to má ututlat. Šlachta už také hraje jejich hru. Kozlové se snaží odvést pozornost. Je zatím víc, než zatím tušíme. Ano, takto dlouhý byl Titulek proti proudu Petra Hajka. Je to poněkud fantastický počátek roku. Leden bývá obvykle na události chudý, jako by vše se probouzelo až po jeho polovině. Současný západ totiž zcela adaptoval všechno úpadkové, co představoval předpřevratový sovětský socík. A současně intenzivně ničí poslední zbytky toho, co mu v soutěži obou systémů umožňovalo výhodu hospodářské prosperity a zdání občanských svobod, což samozřejmě úzce souvisí. Proto všechno končí kolem 15. prosince a znovu se pomalu rozjíždí až po 15. lednu jeden měsíc v roce jako by nebyl. Jede se na volnoběh. A zdá se, že to nikomu nevadí. Ekonomika a celkový stav společnosti je v takovém marazmu, že to veřejnost vlastně ani, ani zdánlivě nepocítí. I když třeba němečtí zemědělci dávají najevo, že to cítí docela dost. Naši je zatím nenásledují. Začátek letošního roku je v tomto smyslu prostě poněkud fantastický. U nás se do něj víc než jen symbolicky přenáší stále více i záhadné vraždění na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy. Temná postava nejvyšší pražské prokurátorky svůj post si vysloužil na americké ambasádě Lenky Bradáčové se po dlouhém odmlčení zjevila na obrazovkách v pozadí policejního prezidenta a ministra vnitra hned na prvních dramatických tiskovkách pár desítek minut po střelbě. Máme z několika zdrojů potvrzeno, že její úloha, lze říci rozkaz, je od počátku jenom jediná. Vše, co nejkreativněji zamést pod koberec, nějak se jí to ale nedaří. Hra Způsobila to především režimem nenáviděná svobodná tzv. alternativní média, jimž nestačila totalitní moc dostatečně rychle nasadit náhubky, respektive protože na náhubky nemá páky, je úplně umlčet, vypnout, zlikvidovat. Režim sice dělal, co mohl, ale po covidové a vakcinační operaci a všem, co o ní nyní vylezá na světlo světa, už nekonečné žvásty o dezinformátorech na většinu lidí nefungují. A tak nakonec musela i některá korporátní média alespoň formálně z části přijmout hozenou rukavici nepodvolených a začala se o některé zjevné nesrovnalosti v celé stále více hořlavém případu opatrně zajímat. Typicky už i Václav Moravec, hlavní a nejskorumpovanější postava korporátních manipulátorů, neformální vládce z ČT s ředitelským platem, ten nepochybně v úzké spolupráci s prokurátorkou Bradáčovou pozval kreativně před kamery vedle tuty kapy, mafie, stan, a současně ministra vnitra Víta Rakušana, také bývalého policistu Roberta Šlachtu z Přísahy a bez pochyby úctyhodného ex-ministra vnitra Martina Pecinu z dob, kdy ještě existovala věrohodná sociální demokracie. Vypadá to na pohled pěkně a nic přitom nehrozí. Peciné už dlouho mimo dosah informací, takže maximálně může upozorňovat na systémové chyby, nebo že policistům a hasičům chybí na provoz asi 2 miliardy. Nepochybně pravda, ale k věci to nic nepřidává. Model 11. září po Česku pokračuje. Oficiální verze má čím dál větší trhliny. Záhada dopisu na rozloučenou, jako pas teroristy a ty. Opravdu se kozák přiznal ke klánovické vraždě? A co bílý dům? Čeká nás rok velkých změn? A šlachta? Ten dramaticky ubel ze své protisystémovosti, jinak řečeno už je hodný, musí být, chce se stát senátorem v absurdním spojení s pravičákem a předsedou komunální strany motoristé sobě Petrem Macinkou, respektive proniknout do parlamentu spolu se zdecimovanými zbytky někdejší ČSSD, dnes přejmenované na Socdem, která je na finančních steroidech od miliardáře v úpadku Jana Barty, sponzora prezidentské kampaně Pavla 107. Celé je to spíše komické. Tragické však je, že tím opět hrozí ubrání voličských hlasů pro skutečně nepodvolené, kteří se budou pokoušet o reparát za propadnutí milionu hlasů v posledních volbách, jež dostali do strakovky Fialu a Rakušana. To není odbočení. Vše souvisí se vším. Podle toho také stínová diskuze u Moravce probíhala – Robert Šlachta ke skutečným problémům pochopitelně nešel, jen hrál roli sparring partnera, do níž ho Moravec viditelně angažoval. Proto na nejvýš oponoval Rakušanovi opatrnými připomínkami typu jakože že prý není dobře, když společnost nezná odpovědi na stále se množící otazníky, přičemž tiskové konference podle něj otázky spíše otevírají, než aby na ně policie odpovídala. Zřejmě si vzpomněl na svou hvězdnou hodinu, kdy na slavné tiskovce po atentátu na premiéra Nečase ještě co by ředitel útvaru pro odhalování organizovaného zločinu ohlašoval s prokurátorem Ištvánem po boku a v pozadí se vznášejícím duchem temné postavy Bradáčové zabavené miliony a kila zlata, z nich nakonec bylo pár kabelek Jany Naďové, teď už ani ty ne přičemž otevřených otázek z té doby zůstává celá hora. Skutečné otázky přibývají. Otázky kolem střelby nyní rostou do hory velmi podobné. Působivě je naposledy zhrnul Jiří Havel na svém portálu Paralelně.cz. Každým dnem se ale objevují další. Máme například ověřený v uvozovkách nepochopitelný fakt kolem v uvozovkách nesledování střelce při jeho cestě na místo činu, přestože měl u sebe mobilní telefon. Policie tvrdí, že ho zaznamenala, až když svůj telefon zapnul v revoluční ulici. To je ovšem čirý nesmysl. Stoprocentně věrohodný zdroj nám potvrdil, že všichni zúčastnění policisté měli přístup k zařízení, které se napojí i na vypnutý mobil hledaného. Neudělali to, proč? Mohli ho sledovat už při cestě do Prahy, věděli by, kde se pohybuje. Už přece nešlo jen o potenciálního sebevraha, ale prý o otcovraha. Přesto nikdo sledování nezapnul. Nedostali prý pokyn od velitele zásahu. Oni ale ani čekat na pokyn nemuseli. Nebo to někdo zapnul o své vůli, ale jeho informaci nebyl zájem. Těchto záhad je mnohem, mnohem víc. Přidáme ještě jednu, kterou ovšem ještě nemáme definitivně potvrzenou, je však velmi pravděpodobná. Zdá se, že střelec skutečně dostal milionovou půjčku od banky. Jaké měl asi ručení, když neměl žádný majetek? A teď pozor! Ten milion dostal den před střelbou. Zabývá se tím někdo? Proč jsme o finanční stopě dosud neslyšeli ani slovo, třeba právě od Roberta Šlachty? Policisté k tomu určení teď dávají rozhovory jako na běžícím pásu. Vtip je v tom, že nic nového se od nich nedozvíme. Vždy se znovu odkazují na to, že nemají svolení od státních zástupců, protože vyšetřování prý stále probíhá a bude prý probíhat ještě několik měsíců. Co asi budou zkoumat? Odpovědi na otázky, které jsou ve vzduchu? Ne, je to jednoduché. Za těch pár měsíců překrýjí případ další věcí. Veřejnost ztratí zájem, protože ji budou zajímat aktuální novinky prostě platí, co již bylo řečeno. Vše dozoruje osvědčená linka Bradáčová, která má za úkol vše zamést. V pravdě koza za zahradníkem. Stále to víc a víc připomíná, že za všemi těmi nejasnostmi je ještě něco jiného. Asi zdaleka nepůjde jen o pochybení policie při zásahu. I přišití klánovické dvojnásobné vraždy studentů filozofické fakulty střelci, který k místu ani obětem, citujeme policejní výroky, neměl žádný vztah, do všech těchto nejasností patří. Jenže za vším se možná rýsuje celý obrovský ledovec. Z něho vyčuhuje jen malinký vrchlík a i ten se ještě pokouší Rakušan a spol přebarvit a zakrýt. Mezitím nám budou čeští generálové vyhrožovat válkou, na kterou se prý máme připravit. To proto, že kijevský režim už dlouho nebude moc předstírat, že je to on, kdo prohrává válku s Ruskem. Západ totiž v pokusu o podrobení Moskvy selhal a dost možná mu nezbude nic jiného, než otevřít frontu v některé zemi patřící pod kuratelu NATO, nejspíš některá z malých pobaltských bruselských kolonií, v nich jsou nacistické tradice minimálně stejně živé jako v Kijevě a naši kozlové si už leští své generálské zahrádky. A jiní se pokoušejí co nejrychleji zcela potopit naši vlast, která se řítí ke dnu, řízena kozlem fialou. Už i v mainstreamu, který spolu s chvilkaři pětikolků zrodil, čteme takováto odvážná slova. Minister financí Stanjura i premiér Fiala opakovaně slibovali, že daně lidem zvyšovat nebudou. A zvýšili téměř všechny. Ještě loni na jaře Stanjura deklaroval, že poplatek za obnovitelné zdroje, zelené energie, se lidem do účtů za elektřinu nepropíše. A máme ho tam. Později Fiala tvrdil, že lednové zdražení elektřiny téměř nikdo nepocítí a když už půjde maximálně o stovky korun ročně. A že 40% lidí elektřina naopak zlevní. A zase to není pravda. To lidé z vlády neumějí počítat, vždyť mají v poradních týmech renomované ekonomy. To napsalo i dnes. Nebo ze stejného zdroje, kde se novinář ptá poměrně rozumného ekonoma Kovandy. Četl jsem před časem vaši zprávu na síti X, dříve Twitter, o tom, jak Česko opět ve velkém nakupuje ruský plyn. Jeho dodávky byly v listopadu dokonce nejvyšší od roku 2019. Přitom těsně předtím se minister průmyslu Josef Síkela kasal, jak jsme se od plynu z Ruska úplně odstřihli a jak vláda zajistila dodávky jinde. Až po vaší zprávě připustil, že je to vlastně jinak. Převládne prostě, logicky a právem, starost o poslední zbývající kurky chleba? A pak volby? A pak? Nesmíme jim však dovolit, aby se koze a kozlům podařilo případ šíleného střelce, jak tomu teď již ustáleně říkají, ututlat a nechat vytěkat do stracena. Je zatím zjevně víc než se v prvním, patřičně hrůzném, jak takové výstřely z Aurory bývají, okamžiku zdálo. Za protiprout říkám jednoznačně, nedovolíme jim to ani náhodou. Je to poněkud fantastický začátek roku ve všech ohledech, protože všechno souvisí se vším. A náhody neexistují. Autorem dnešního předposledního příspěvku je Štěpán Cháp. Je výjimečný stav. Musíme to pro vás udělat. Vláda Petra Fialy je velmi zodpovědná. Ne skutečně, prozřel jsem a stávám se jejich věrným. To bezprecedentní ohrožení ruskými raketami vláda ohodnotila stovkami miliard, projedenými na zbraňovém arzenálu republiky. Stará se o nás? Výjimečný stav po farmaceutickém průmyslu musíme nakrmit i ten zbrojní. A pokud ho nechceme krmit vlastními dětmi za války, tak to musíme nakupovat až do stavu žebrácké čepice. A vláda solíska pezdaňových poplatníků udržuje tím mír. Za to ji přece musíme zatleskat. Válka na Ukrajině je výjimečná krize, muselo se reagovat. To, když v roce 2022 začala na jaře hrozit, zatím jen hrozit, ztráta příčetnosti na energetických tezích, všimněte si, elektrárny nám mimozemšťané neodnesly, stále jich byl stejný počet, tak to nechalo vládu v klidu. Nic výjimečného se neděje, premiér zdraví s farmy bratra ministra Jurečky, není tam žádný střed mu není, není. Proč by taky měl být? Ten je jen u babiše, to je jeho doména nechává se fotit s úsměvem s větnamskými pioníry přímo ve Větnamu a pochvaluje si u toho nutelu. Ale to nebyl výjimečný stav. Že někomu stouply sumy za elektřinu i na nepochopitelný dvojnásobek a lidé si tedy museli na spotřebu, tedy placení složenek těch sviní zelených, brát půjčku, se nevymykalo byli nezodpovědní, oni měli si najít druhou, třetí, čtvrtou práci. A tak vláda velmi moudře nezasáhla. Nechala hezky polehoučku dojít chovalou příčetnost energetického trhu na poké šílenství a pak teprve začala blahoskloně stropovat. Stropovat na čtyřnásobné ceně oproti třeba Slovensku, které stropovalo díky silným politikům o tři čtvrtiny roku dřív a fialová svíta, to označovala za populismus. Ale co, My jsme bohatý stát, šejkům z Čes rádi zaplatíme celoroční dovolenou na Bahamách. Nebyla to výjimačná situace, nebyla, nebyla. To by přece vláda něco udělala daleko dřív. Ale pak přišla další zcela všední záležitost. Inflační pohoda ve výši 20%, zcela běžná cifra tohleto. Je dobře, že vláda nic nedělala ale ano, vlastně ano, oznámila, že u bank a jim podobným vydřiduchů vybere daně navíc. Začali tomu říkat Windfall Tax. Půl roku tím strašili v médiích. Vybereme desítky, stovky, tisíce, sta tisíce miliard, miliardy miliard. Nakonec nevybrali prakticky nic, tedy 700 milionů, daleko za očekávanými a proponovanými zisky. Dali totiž bankám půročí náskok, aby své zisky mohli přefiltrovat. Nic nebylo. Ale stejně naše skvělá vláda to vlastně udělala dobře. Přece nebude ožebračovat bankovní systém. Ten potřebuje napapat vždycky. A když chvíli nedostane, začne teatrálně kolabovat a vydírat svět, aby mu lidé nasypali z vlastních kapes. A oni vždycky sypou. Ve vládě nejde o lidi, proč by mělo jít. Ale přišla jedna rána na solar, před kterou nás vláda včasným manévrem zachránila. Důchodci, pletací jehlice a naslouchátka v rukou se chystali vrhnout na toho skozi ducha, pro kterého se u nás zavedl název státní rozpočet. Hrozilo, že nám snědí všechno. Otevřete peněženku a tam hladový důchodce projídající vaše úspory jak šlechetně vláda Petra Fialy takové nebezpečí zažehnala a v době bezprecedentního zdražování důchodcům osekala zákonem danou valorizaci. A bylo to vofous. Rekové našich dní vážnou krizi zažehnali. Díky ušetřeným penězům na všech důchodcích si budeme moci koupit o jednu klimatizaci pro jedno útočné F-35 navíc. Jsem hrdý, neskonale hrdý, že jsme rozpočet prostřednictvím vlády ubránili. Žádný nátlak razí vláda Petra Fialy heslo při zavádění vyšších odvodů a zvyšujících se daní na obyčejné lidi a malé živnostníky. 280 tisíc živnostníků za loňský rok ukončilo činnost, nejvíce za posledních 30 let. Když si stěžují, že jim obchody neúměrně zdražují jídlo, opět až na několika násobek. Použít zákonný postup k donucení maloobchodů zákonem o cenách, aby snížili ceny. Je to výjimečná situace. Zahraniční maloobchody si tu udělali Palermo. Och to ne, žijeme v demokracii. Žádný nátlak, prosím, jen neformální prozby, herecké etidy před kamerami, které mají přesvědčit dělní lid, že se o něj někdo zajímá. A tak malo obchody před koncem roku rázně zdraží, aby na začátku roku dalšího mohli tvrdit, že zlevňují. I když ve výsledku zdražili. A věrchuška ze Starkovy akademie je spokojená, protože měla pravdu. Kolik uteče státu peněz na daních, když čtvrtina lidí bude nakupovat zahraničí? Ekonom Lukáš Kovanda spočítal, že za uplynulý rok dali lidé z České republiky Polsku jen na cigaretách 6 miliard korun na daních. Proto se vyplatí nedělat nic, Polsko pak bohatne. Na rozdíl od nás. Výjimečná situace je věc relativní. Pokud jde o nákupy zbraní, je výjimečné všechno a nic tomu nebrání. I zcela hypotetická a nepravděpodobná situace a povede to i k tomu, že ministrině Černochová zcela na loupežníka oznámí, že se válečné kontrakty a ani sumy za ně nebudou zveřejňovat. To dá rozum. Žijeme přece v demokracii, která stojí na principu co největšího utajování informací. Když uhodí výjimečná situace na lidi, zadívá se Petr Fiala a spol vizionářsky do nebe. No ano, Jeden by čekal, že z nich po tomto hlubokém zamišlení něco moudrého vypadne, než mu dojde, že jen zvedli nos a čekají, až se to stá do volů a krav vyřve a dá pokoj. Za poslední dva roky jsme si prošli několika zásadními krizemi. Jediná, na kterou naše milovaná vláda reagovala, byla ta válečná, když jsme se měli zbavit vojenského šertu, což jsme ochotně udělali, a měli si nakoupit od spojenců zbraně z Brusu nové, což děláme teď. Další krize se prostě velmi efektivně promlčely. Není v tom jistý nepoměr? Taková až objednávka ze zahraničí, která se musí stůj co stůj splnit. A nejde za to naši vládu milovat. A mám tu dnešní poslední komentář. Jehož autorem je Jindřich Kulhavý. Pěti koalice plní zadání. Česká republika jde ekonomicky ke dnu, což byl asi první úkol pěti koaliční vlády. Systematickou prací vede náš národ do náruče Evropské unie a z chudáků poctivě dělá žebráky. A daří se jí to znamenitě. Polovina občanů České republiky je na hranici energetické chudoby protože po zaplacení nájmu a energii jim už zbývá na jídlo tak málo, že mají problém přežívat na aspoň trochu solidní úrovni. U mladých rodin to odnáší i děti. Některé nejen, že jsou nuceny obětovat kroužky a sport, mnohé se nedostanou ani na školou pořádané akce, například na lyžařský kurz. Naopak potomci u nás, uhnízděných Ukrajinců, mají výhodu v štědrém sociálním systému podporujících jejich rodiče. Na scénu se díky Ministerstvu zdravotnictví vrací vakcíny na COVID. Přestože existuje skutečně dost analýz, přiznání lékařů i bývalých zaměstnanců Big Farmy, že šlo o obrovský podvod, Navíc ohrožující zdraví těch, kteří podlehli tlaku a nechali se mRNA pseudovakcínami očkovat, Válek spustil kampaň na další kolo očkování. Možná to dělá i proto, že se chystá obrovská diktatura VHO a my dle zvyku musíme ukázat, jak dobře umíme poslouchat. Samozřejmě se nevylučuje ani osobní prospěch ministra, to už bychom ale spekulovali. Nicméně se zdá, že pro některé lidi COVID ještě neskončil. V médiích se usilovně medializuje euro a jeho přijetí u nás. Zatím je silný tlak na co největší odálení tohoto kroku. Eurohujeři hledají i sebe menší důvod k co nejrychlejšímu vstupu do eurozóny. Euroskeptici doufají, že se do té doby EU rozpadne. Odborníci kroutí hlavou nad zaprdaností liberální pětikoalice, ignorující realitu, kterou jsou problémy států euro využívající. Generál prezident Petr Pavel tak svým vánočním projevem vytvořil prostředí, které média i politici potřebují k zvyšování tepové frekvence těch, kteří preferují českou korunu. Mimochodem, fanouškům eura je třeba připomenout, že jeho digitální podoba je za rohem. Jestliže se dosud banky chovají jako bandité, tak poté by to bylo ještě mnohem horší. Totální kontrola, to je digitální měna. Dalším silným tématem jsou korespondenční volby. Pětikolka tuší komplikace a pravděpodobnost krachu vlastních akcí a bije na poplach. Přeci jenom si uvědomuje, že vítězí ten, kdo hlasy počítá, Což v případu jakýchsi korespondenčních lístků dává možnosti hlasovat i těm, kteří už třeba dávno hlasovat nemohou nebo nechtějí. A pokud Rakušan, Pekarová, Adamová či třeba Fiala hovoří o tom, jak je tento způsob voleb potřebný, pak inteligentní člověk musí zbystřit a takovou možnost zamítnout. Vezmeme-li v úvahu vše, co tu pro blaho národa současná vládní banda dělá, je v celku jasné, že i korespondenční způsob volby je další levá. Zbraně v rukách občanů jsou pro bruselskou šlechtu trnem v oku a existenčním nebezpečím. Evropa své obyvatele už tohoto problému většinou zbavila a naše republika je poslední, která se nátlaku dokázala bránit. I přesto byla připravena změna zákona o zbraních. A jako blesk z nebe? Opravdu! Přišla střelba na Karlově univerzitě. Do středu pozornosti se dostávají takzvané útočné pušky. Proč jsou tak označovány, to netušíme. Nicméně rozhodně nejsou o nic nebezpečnější než jiné zbraně. Spíše naopak. K vystřílení velkého množství lidí je mnohem vhodnější zbraň krátká. Dlouhé pušky se hůře přepravují, skrývají, střelba v dávkách u civilních verzí není možná. Salámová metoda, jak odzbrojí Čechy, započala snížením kapacity zásobníků. Co bude dál? Vláda Petra Fiali má za sebou dva roky příprav na další sjednocování české legislativy s představami Bruselu a věřte tomu, že udělá vše proto, aby zadání splnila a zároveň se udržela u moci. Má podporu médií, důvěřují jej ještě pořád čtvrtina našich spolobčanů. Úkolů má ještě mnoho, bohužel mezi nimi není náš blahobyt. Máme minutu do konce, tak honem jeden citát, tentokrát o lži. Oscar Wilde řekl, kdo má tak málo fantazie, že své lži musí opíjat od důkazy, Měl by raději rovnou mluvit pravdu. Jsme na úplném konci dnešního co se nevešlo do včerejšího monitoru. Takže co zbývá říci? Teď už se od mikrofonu studia chloučí, a na setkání ve čtvrtek, ovšem dáli bůh a cenzor, se těší ivan Votava. Nashledanou.